Kapitán Radomelničuk, kapitáne, dneska nic moc. Spíš nic než moc. Proč? Souhlasím, že spíš nic než moc. No nevím, no. Asi to bylo to vidět. Dostali jsme gól. Nechci říct náhodný gól, ale jako krásný gól jsme dostali. No a pak jsme to nevím, hrali do plných. No a nešlo nám to. Paradoxně zase čtvrtá červená karta. Začali jsme hrát opět, když nás bylo o jednoho míň. Byl takový pohled na mužstvo, kdy se v podstatě ani nějak nehecovalo, nemluvilo, bylo to mrtvý. První poločas úplně, druhý poločas za začátku taky, až ta červená karta mužstvo trošku probrala. Proč? Tohle to je ten důvod, že to mužstvo se do toho zápasu vůbec nedostalo. Říkáš to dobře, protože nedaří se nám na jaře, je to vidět, už třetí zápas doma a ani jednou nemáme 3 body, takže nevím, prostě nějak to nejde a tím pádem je na nás nějaká deka, no. Možná my starší to jakoby nepotáhneme, čeká se od nás, dost se rotuje se sestavou, je to takový, a zase pak to, že dostaneme toho prvního góla, no a dát ty 2 góly na tom našem hřišti, nejde to, pak ty centry lítají špatně, střely lítají špatně, rohy nekupujeme dobře, pak se to nabaluje jedno s druhým a nakonec jsme pak rádi fakt za ten jeden gól, který v tomhletom systému jednoho boda vlastně nic moc neřeší. No ale tak pořád jsme první, pořád nám pomáhají soupeři za náma, tak já nevím, já věřím, že to zlomíme za 2 týdny, možná s mužstvem, které bude chtít víc hrát, a bude na soupeřové půlce toho místa daleko víc pro nás. No. Co Střešovice dneska? Čím nás překvapili nebo nepřekvapili? Bylo to spíš naším výkonem, že jsme hráli špatně, nebo že soupeř vytáhl nás nějaký zbraně? Tak já bych dnes Střešovice jako hodně pochválil, protože vůbec nebyli jako zalezli tu první půli. Přišlo mi, že když jsme měli ty ztráty naše jakoby docela častý, tak šli v hodně lidech, v 4, v 5, v 6 lidech šli do nás. Pak z toho vlastně dali i gól, takže jakoby nebylo to jakoby jenom náma, ale bylo to i nima, že hráli slušně. No. Pak tu druhou půli, paradoxně v těch 10, jsme je možná víc přehrávali, ale jako já bych je pochválil. Prostě v té staré formě si myslím, že bychom hráli líp, možná bychom vyhráli, ale na to se taky nedá koukat. No. Co řekneš spoluhráči Martinu Čihánkovi za ten zákrok, když už hrál s žlutou kartou? Už mu něco řekneš, nebo jak jsi viděl tu situaci? Tak já nejsem od toho, abych já mu něco říkal, tam je na to trenér. Nevím, no, či hraje jakoby furt na ty hraně čistýho a takhle. No, možná on říkal prostě, šel tam do toho a už viděl, že ten hráč tam bude dřív. V tom skluzu ty nohy nejde stáhnout. Nevím, bylo to takový, jak je to vyhecovaný, tak člověk to, já nevím, koná dřív, než myslí, a pak je to fotbal, no. Není to, aby se dalo zastavit. Ale jako je pravda, že čtvrtý zápas, čtvrtá červená karta, je to taky trochu o ty disciplíně, protože někteří byli úplně zbyteční ty karty, no, a pak ty hráči nám chybí a je to pak vidět, no. Rádo, děkujeme za zhodnocení po nevydařeném zápase a držíme, aby ten další už a ty další i doma byly lepší. Tak věřím, že potěšíme sebe a všechny kolem, no. Jdem vyhrát, no. Díky.